Dobrý den, vítám vás na palubě katamaránu, který jsme si vypůjčili. Je to taková šikovná lodička poháněná větrem. A děláme tady takovou okružní jízdu podél pobřeží a podél ostatních hotelů, které vlastně se rozprostírají tady na této pláži. A teď plujeme směrem do Německa. Předpokládaný čas doplutí 1 měsíc a 3 dny. V případě bouřky a silného větru se to dá zvládnout i za 3 týdny. Držte nám palce. Podařilo se nám v půjčovně přesvědčit lidi, že to umíme ovládat. I když to není tak úplně pravda. Ne, a spíš, škoda ti to. Zatím snažíme. Jsi šikula. V podstatě se to ovládá tady tohleto kormidlo, tím se učuje směr. No, tak jdem docela rychle. Wow. A pak se vlastně ještě ovládá tady plachta, která se povoluje nebo vlastně přitahuje v závislosti na tom, jakým směrem vítr fouká, aby vlastně ten vítr šel směrem do té plachty a poháněl naší lodičku. Jsme pěkně daleko a vůbec nedokáže říct, jestli se umíme vrátit zpátky.